Tak ještě zastavu dalšího videa a dneska tady budeme natáčet a s tímhle Kripliotem, který ho máte tady přímo nalevo. Můžete se podívat, jak na nás čumí, nečum. Tak, o čem tahle hra je? Já vím, že tuhle hru natáčel Switch. Docela mě tím inspiroval, ale já poslední dobu nemám co točit, takže takže se tím docela trochu omlouvám s Vidyšim, když tak jeho kanál na toho visku. Kdybyste se podívali na inspiraci. No, každopádně, o čem tady ta hra je? Je to vlastně o tom, že tady tenhle pán, který se na nás takhle dívá, prostě my se nás tady bude ptát na otázky, a my budeme prostě muset mu říkat, on hádá naši postavu, kterou my chceme, jakoby on hádá postavu, kterou my chceme prostě to. A všechno nám tady bude dávat otázky a na ně budeme odpovídat jako ano, ne, nevím, nebo jo, anebo spíš ne, jo, takže tak. Jako první bychom mohli zkusit vygooglit, no tady u toho hlasovčka si zapnu tady tuhle věc, vy jste si mohli vygooglit Kovyho, protože říká tady do poslední dobu poslouchám Rulička, který ho dal, takže tady to můžete vidět, takže vy jste zkusili vyhledat Kovyho, takže ano, žije v České republice. Dělá Minecraft videa? Nedělá Minecraft videa. Dělá videa na YouTube? Ano, dělá videa na YouTube. Není to holka? Je to hráč? Není. Je dobrý ve sportech? Jako... Já nevím, on dělá takový videa, jakoby... To nevím, já nevím. Nemá dlouhý vlasy. Je tvůj charakter... To nevím, Chicago Bulls, já nevím, zase nějaký balóny, ne, byl ve Francii, jak já mám, nebyl, vyhrál na stage ve Francii, nehrál, žil v Anglii, to asi spíš ne, to nevím, co znamená, takže nevím. Má rád Plants vs. Zombies? Já upřímně jako, asi jako on... Já nevím, asi má, co má rád. Má tvůj bratra? Spíš ne. Píše písničky jako občas, takže spíš jako... Pravděpodobně, dejme tomu. Nedělá, nemá rád zombíky. Vychází jako od něho muzika, dělá tvůj charakter jako muziku, jestli se to dá přeložit. Jako dělá, ale já dám jako, že jako pravděpodobně, jako spíš protože on jako nedělá vždycky, takže já mu můžu dát jako, že... Já mu dám jako probably. Je skrytý? Není skrytý. Byl v televizi? Jo, byl myslím v televizi, Kovy. To nevím, co znamená. Ne, to feministic, nevím. Je tu... To asi spíš ne. Byl ve filmu? Neděl ve filmu. Byl tvůj v knížce tvůj charakter? Nebyl, asi. Je tvůj charakter z hodinové věže? Ne, jako odkud si myslíš, že je? Jakože já nevím. Z vesmíru třeba nevím, jako uvězněné je určitě tam. Donucené. Tak je tvůj charakter, to nevím, co znamená, že napíšu, nevím. Dělá parodie, ano, dělá parodie. Yes! Jo.
Jo, přesně tak, je to přesně tak, vyhledali jsme Kovyhova, to správně. Tak, že se šťastný, vyhledal to. Skvělé, skvělá práce, Akinátore, skvělá, naprosto. Jak se tady dá hrát dál? Play again. Tak, já se podívám, koho bychom mohli ještě tak jako vyhledat. Jejda, tak toto si dáme pryč s dovolením. Tak, podívám se, koho bychom ještě tak mohli vyhledat. Jako dalšího bychom mohli zkusit vyhledat Menta. Takže je tvůj charakter Čech? Ano, je to Čech. Je Minecraft player, jakoby pravděpodobně, ne, nevím, jestli tam jako pravděpodobně, protože no, Minecraft hraje, ale teďka z poslední dobu to GTAčko, myslím. Jo, tak poslední dobu je GTAčko. Takže mám jakoby, pravděpodobně, je spojený s Robloxem, nikdy Roblox hrál. Nemá žádnou figurku, která to. Dělá Minecraft videa. Jako nedělá Minecraft videa. Hraje GTA Online. Je to jeho oblíbená. Ne. Nevím, co znamená. Nedělá, nepíše na počítače. Jako, má tvůj charakter, Menta? Myslím, že se má rád. Ne, to je mé. Má, spí, jak já to mám vědět? Mám pocit, že ale on byl blízko toho Menta. Fantasy Star Series? Ne. Nechodí do školy? Nedělají to si na lidi? Ne? Ne? Vystupuje na YouTube, přesně tak. Ne? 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 Ano, má rád zelenou, přesně tak. Jak, jako má jako, má tvůj charakter jako na zádech má jako? Má tvůj charakter na zádech, nemá najmo to meč. Je tvůj charakter, já nevím, Pravděpodobně? Ne! Není to ono! Ne! Dáme ano! Nedělám videa v angličtině! Ano, má 1 milion! Dělá video z Bedwars? Nedělá video. Ne, nemá růžovou hlavu. Nemá rád tu modrou. To nevím, co je. Nehraje Hypixel. Spíš ne. Není můj charakter, není pes. A nevím, co znamená. Není inženýr. Nemá brýle. Na Minecraft server nehraje, pokud vím. Nedělá nic. Žije v České republice? Jako není celý jménem oslovované. Pardubice. Počkat, že kde žije Ment? Já mám pocit, že to ty Pardubice byly, ne? Já dám jako pravděpodobně dám. Ne? Já nevím. Je tvůj charakter tlustý? Není! Nedělá hororový videa. Není nějaké si cruiserové, nevím, co to znamená. To je asi nějaká další hra. Nemá
máma, 1 milion. Ne, to není Tomcat, ale je tomu blízko. Je tomu blízko. Je tomu strašně blízko, prostě jako je. Je jako, to, Tomcat jako patří Mentovi, ale jako furt není tam, kde chceme, takže není to správně. Continue. To už, no nehraje to často hra. Je gamer, hraje. To nevím, co znamená. Nedělá videa z Fortniteu. Nikdy jako nezabil. Nevím. Jo, on dělá ty videa. Neříkej mi, že buď já jsem úplně blbej, anebo on je úplně blbej, protože on se vyhledá úplně všechny, to není ment, ale menta nevyhledá. Je tvůj charakter, má nějaký nepřirozený schopnosti? Nemá. Nedělá Fortnite, nedělá CSko, nedělá FIFA. Dělá GTAčko. To není atlet! Hej, dosa, to už ani není kolem menta. To není atlet. Ne. Prohrál jsi. Ment to byl. Já píšu. Jak si mám dostat zpátky? Počkej, já se chci dostat zpátky. Počkej, tak malá, taká malá to, ha? Tak, jelikož tady ten kripliot, ne, počkej, to si jen to s dovolením zavřu. Jelikož tady ten kripliot nenašel menta, našel každýho okolo, tak mě padlo, že by se mohli zkusit vyhledat mě. Což docela pochybuji, ale jelikož mám 100 odběratelů, což bych vám chtěl moc poděkovat, tak mám pocit, že by úplně v pohodě by to možná, i když nevím, protože i když Akinátor, tak jsem ho oficiálně porazil na menta, tak oprč mi upadla ruka. Ne, mi upadla ruka z číky, ve. Co? Dobře, takže zkusíme vyhledat mě. Je vám to jasné? Takže dáme. Žiju v České republice. Nedělám moc Minecraft. Nejsem holka. Jsem gamer. Nedělám Roblox. Nedělám World of Tanks. Ne. Tak. Je na zemi. Nic se nedělá, já nemám labilní psychiku. Umím speak English? Trošičku. Hello monster. Ne. Bohužel. Hraju Minecraft. Nemám. Ne. Já nejsem trospy. Já nejsem trospy. Jako ne. Yes. Má. Já mám takovou nahnědlou tu hlavu, takže ne. Nejsem červený, to určitě ne. Jakoby, spíš ne. Malý král vlastně hraju jenom s kamarádama, mám vlastně jenom kvůli kamarádům, který nemám. Inspire movie? Ne. For Minecraft? Ne. Nemám meč? Počkej, jak I have more than one mount? Mám jednu pusu. Je tu... Ne?
dělám YouTube videa, nemám bratra, nežiju ve vo... Hej, doslova já mu řeknu, že já, jo, že já doslova já mu řeknu, že žiju v České republice, a mi řekne, jestli žiju ve Washingtonu. Nesi myslí, že, hej, normálně, víte, že Paříž je hlavní město Prahy? Jo, je to dobrý bojovník, spíš ne. Vyhrál speciální cenu, ne. Nehraje velikou challenge. Nemám kudr na ty rasy. Nejsem úplně, nemám. Nedělám hororové videa. Oranžová, já mám, oranžová byla moje oblíbená barva. Na kanálu byla oranžová, ale já poslední dobu teďka jedu do té zelené, takže ne. Nedělám guilty online. Já myslím, že mi to stejně nevyhledá. Nosím brýle. Nosím brýle. Kdo to vůbec je? Kdo to vůbec je? To neznám. Kdo to je? Jsou to nějaká stará profilo, dej odběr a budeš největší frajer, dobře, no. Neznám. Do každopádně, jelikož mě to asi nejspíš nevyhledá, že napíšu, že ne, protože nechci, aby tohle video bylo nekonečný. Jo, takže já doufám, že se vám toto takový odreagovační video líbilo. Pokud vám to nezvedne, zanechat like, odběr a začát neuniklo žádného další video. A já se s vámi tímto loučím a u dalšího videa brzy čus, či můžete čekat takový speciál v nízké době zase odběratelů.